postavení, to znamená, jak je model postaven. Takže vidíte model akrobatického letounu Kristen Eagle. Vidíte i, že ten dvouplošník má velkou reakci na případný porivy větru. Minulý rok jste tady fandy viděli Zandlesou, což byl hlavní bombardér, a dnes předvádí model Kristen. Má tam nový motor od firmy Fiala, je to 580 vala. Teď vlastně vykružuje takový typický akrobatický obrát, protože moc ty jednotlivé figury, co jsou ty zvýšené, tak levo, vykružuje tyto základy vodorovnou osmičku. V podstatě to aero by mělo obletět co nejideálněji, sleduje, jak to ten pilot dokázal zalétat. Potom se musí vzít, jak je odnášen ten model větve. Potom samozřejmě i rychlost, vykroužení té kružnice, výška, jestli padá, klesá, jestli se zvedá nahoru. A opět akrobatický obrat, překrut zpátky nad letišní plochu. A to asi jde do další. Tak uvidíme, to bude asi půl kuba nebo křeme. Tak to byl čistý pás. Mě postavili tento model. Takže to zmenšení má jedna důležitá. Pěkně po větru. Takže uvidíme, co nám ještě tam do podvede. To je lep na záde. Nevím, jestli je Fanda už na přistání. Zdá se, že pomalu. Přistání máme, ale to se... A...